Čau lidi, tak tohle je moje první video. Dáme si tohle. Jsme si to objevili v takovým terénu. Je ovečky. Rovnou zabiju, abych měl potom vlnu na postel. Tak, kde je další? Ovečko. Tyjo, to se dostala tak rychle nebo? Jo, tady. Chcípni. Ty vole, kde? Ty vole. Lagy. A jenom menší. Za chvilku přestane. Tak. Ještě jednu bych chtěl. Tady jich hodně. Tak, chcípni. A už chcípla, dobrý. Semínko zatím nepotřebujeme. Si nasekáme nějaký dřevo, jsme si potom mohli postavit domek. Jo, honem. Ježiši. Jo, čau lidi, menší technická závada, ale už to je spravený. Ale moje první video, říkám, takže to bude troška horší. Ale potom budu točit další videa, tak doufám, že to bude lepší. Doufám, že si mě oblíbíte aspoň troška. Pro vás budu točit. Tak. Ještě pár dřeva, bychom si mohli potom udělat všechno kamenný. Ovečko, ahoj. Tak. Dřevo. Pracovní stůl. Teďka hraju poprvé. V češtině, takže to moc neznám, jak se to v češtině jmenuje, spíš v angličtině. Postavíme si sekírku na sekání. Ježiši, jsem tam dal jedno víc. Krumpáč. Si dáme senka takhle. Tak. No to si rovnou vezmeme sebou, už potom nemusel dělat tak nějaký debil znova. Tak tady je jeskyň. Tak troška promrkne, jo dobře. Tady je zrovna uhlí, tak troška nabere, bychom potom měli na torče. Tak, už mám 2. Mám, jo dobrý. Tak pojď. Ale no. Přece jenom už se těším, až budu mít kamenný krumpáč. Přece jenom to je rychlejší. Uhlíčko. Pěkně. Tyjo, tady je uhlí. Tak to je pěkný, kolik tady je uhlí. Jo, a ještě tady v tom videu budu pokračovat pořád dál. Potom samozřejmě budu točit dál. A dál. By mě nezalilo to láva, člověče. No, to mě ještě to nezalilo, ale to moc chodí nebudu. Dáme se semka dál. Ty vole, tady nic nevidím, skoro. Troška jo, doufám, že tady nebude. A tady je další východ, tak to je dobrý, aspoň tady máme troška světlo. Tady bude asi, jo, tady, tyjo, to je celá velká jeskyně. Tak tady si to potom budeme prohlídnout, ještě pro to uhlí. Tady má vyjdeme. Jo, vlastně ještě to kamení nějaký. A tam odál jsem viděla teda nějaký velký stromy, teda tady to je teďka nejnovější verze, tak jsem slyšel, že tady jsou nějaký pralesí. Tam jsou hodně vysoký stromy. No, to jsem viděl už předtím. To tady vyšší stromy než normálně. Tam vidíte tady třeba, trošku lagy zase.
Jo, tam, je, to vidět ty stromy, tam půjdeme potom. Troška. Tak, děláme si kamenné věci. Ty dřevěny už začínají troška štvat. Tak, kamenný krumpáč. Sekeru na dřevo, protože postavíme dřevěný baráček. Tak, jo, to jsou stromy, jsem si říkal, že to je. Dělat pár torček. 8. A máme 32. To je dobrý zatím. Vyházím, protože už to nechci. Tak, budeme se tam podívat. Ale napřed si nasekám dřevo, abych si mohl postavit důmek. Důmek, spíš domek. Domek si postavím někde tady, spíš. Bych to měl blízko ke spamu. A už celkem daleko od něho, ale jak to nevadí. Podívám, už jsou velký stromy, já už budu vědět, kde je taková plaň. Jak kdyby, a vidíte, tady je zrovna jeden vysoký strom. Hezky pokácíme celé, aby potom to listí nějak nepřekáželo nebo co. Tak. A dobře. Ještě jedno. Tak, když si ten baráček uděláme, já bych řekl, že to dáme tady. Půjdeme si ještě nějaký dřevo, uděláme si aspoň tak. Tak. Ale tak jde to jako. Tady něco už nepokácíme, my tam nechce dávat dřevo pod ně. Tak. To je nuda, to sekání teda jako. Ale potom bude zabavit, budeme chodit do jeskyně jako. Nemusíte bát. Pojď, sekej, jo, dobrý. Ještě o jedno dolů. Máme 42. Ještě pár a budeme mít 64. Takže tak. Jste si nemysleli něco, jakože? To bylo nějaký divný. Nějak vysoko, já jsem to pokácel. Ještě 14, ne. A ne, prostě pár dřeva, vole. Prostě posekáme. Tady ještě takhle. Takhle, ještě 5 dřeva. 1, 2. Ještě 3. Ještě jedno. A máme 64. Ten baráček si tam se stavit nebudeme, tam je to blbý. Postavíme si ho tady. Pláceme se to nechce vysekávat. Vysekáme, protože tady je moc trávy. Některý je dobrý plác, ale jako pěkný. Hodně trávy, takže si potom budeme moct udělat tady to co? Zahrádku na obilí, prostě takhle jako nějak. Jo. Dřevo. Ty už máme skoro ničenou sekeru. Tak jo, uděláme to takhle. Ježiši. Jedno vynechal. Uděláme to vysoký 4 bloky. Tady ten čtvrtý uděláme potom. Už střechu. Takže ježiši, to se seká teda. Čtečka blbě ovládá. A za chvilku přestane. Ale měl bych si postavit postel spíš teda jako. Já se budu vyspat, protože už je tma. Takže tu nějaký strom. Za mnou nikdo nešel.
Ježiš.